tu první demonstraci v neděli 15. ledna, to nás zatkli ještě, než jsme tam došli. Odvezli nás na Fízlárnu do Benedictské ulice na Starém městě. A já jsem tam napsal na papírek, že se teda sejdeme znovu všichni příští den ve 3 hodiny u koně. A dal jsem to všem číst. Nás potom pustili někdy v noční hodinách. No a příští den jsme se tam teda v ty 3 hodiny sešli a oni se proti nám snažili teda zasáhnout, ale zasahovali proti nám tak prostě nesmyslně a tak dlouho. A tady tím prostě nešťastným zásahem těch policajtů proti nám vlastně byla spuštěná ta řetězová demonstrace, protože příští den ty lidi tam přišli znovu a pak znovu a znovu. Něco jako vůbec ten režim choval dost nepochopitelně a zmateně. To bylo úplně absurdní, to právě s Václavem Havlem při Palachově týdnu, který vlastně de facto s tou organizací, s tou hlavní neměl co dočinění a chtěl se to zúčastnit jenom jako divák. A ty jeho zatkli prostě na chodníku a potom s ním byl soud a dostal teda nepodmíněný trest, čímž teda zbudili ohromnou vlnu solidarity po celém světě a hlavně jako i po celé České republice, nebo Československu. Teda. Protože na jeho obranu začali vystupovat lidi, kteří do té doby nikdy neměli s disentem nic společného a drželi se stranou. No a když zbudili takovouhle solidaritu, tak ho potom zapustili. Jo. Ale ono to tak je, že koho chtějí bohové zničit, to hraní slepotu. Že ten režim se prostě ke konci prostě už chová jak blázen. No.